Ještě. No, já to neumím. Nohou ne. Ne, ale tady. Tak zkusíme druhý. Tak počkej, zkusíme druhý. Zkus tady ten. Rukama, jen to rukama. Obráceně, Andulko. Tak. Umím to pompovat, je? No to umíš. A další Počkej. Já narovnám. Tak, teď to zkus. Já pompovat, počkej. Ty točíš kolama. Počkej. To je makačka, co? A já to už neumím. To neumím. Tak já ti pomůžu trošku, jo? A už to je? Já Druhý. ten, Třeba. Ten. Zkus ho. No, neumím to. Já ti trošku pomůžu. My se opačujeme, že?